parádní hře a výhře Viking Creek nad Esbou, jeden z těch dnešních nejlepších duelů mezi tou top 4 máme za sebou. Teď už je ale na Sinners, aby nepolevili a porazili DTG, což je tým, který je vlastně pátý a vypadá, že by klidně taky chtěl někoho ohrozit, takže uvidíme, jestli třeba i DTG po těch playoffs se trochu vytáhnou a tady nám ukážou nějakou cestu. Hele, my půjdeme do playoffs neskutečně silný, ale co si budem, DTG i doteď, do toho posledního dne, a ještě asi nebudem úplně říkat, tak pořád mají problémy s top lane a pořád se tam přemýšlí nad nějakou změnou. A to je něco, co za 14 herních kol, když první ty playoffs z Losers Bracketu se hrajou za 4 dny, tak DTG musí vyřešit. A když to nevyřešili za měsíc, vyřeší to za 5 dní. Dneska nám nastupuje Edbig, který z Academy týmu, a víme, že DTG mají vlastně takový kouzlo porážet týmy v neúplné sestavě, a pokud se nepletu, tak to nebylo s Edbigem, ale bylo to s Rošťákem, tak dokázali vzít ten scalp na Sinners, takže Tome, tohle je jasný favorit na výhru vlastně celého turnaje proti Dark Tigers, ale jak to vidíš, kde vidíš nějaký win kondice u Dark Tigers? No, DTG, hele, crazy věci na midlane, my jsme to už mohli vidět, protože zrovna ten zápas, který DTG vyhráli proti Sinners, tak byl Omon na Dravenovi. Byl to ten Draven na midu a pak tam byla ta Seraphine na botlane společně s Janou. Takže to bylo hodně crazy, ale pro DTG to fungovalo a je to takový hodně nevyspytatelný tým, nejenom kvůli tomu, jak se tam stále střídají ty hráči, ale i kvůli tomu, co hrajou ti jednotliví hráči, protože Cybon Extend, teda jako je to taková spíše o klasika, u něho neočekáváme zase tak moc velký překvapka, ale Omon, ten má Champion Ocean, ten tam může vytáhnout cokoliv a Cybonox Fallview Unipick je otevřený, to bych asi nečekal, my že proto se nespojdu na first pick. No, my jsme ho moc často nevídali, ani když byl open, tak Cybonox pro tenhle pick nešel. A mě to trochu mrzí, protože já si myslím, že na něm vypadal fakt parádně. A já jsem rád, že Sinners mají tak obrovskou prioritu na Rell, která doufám, že přijde i do loku, protože podle mě je to momentálně fakt nejsilnější support ve hře. A strašně týmu mám pocit, že na to ještě nenašli takovej ten lék, nebo lék. Může to být Tarik? Ježiši Kriste, já se bojím, co tam přijde k tomu. To není jako, že se bojím. A je tam Sena, výborný pick a skvělá odpověď, ale já se bojím, co přijde k tomu Tarikovi. Protože já nevím, kam ten Tarik půjde, i když je na 99% jasný, že to bude pro J.Cool Bího. DTG jsou týmem, který klidně vytáhne Funnel Strategy, Change My Mind přes Omona. Klidně, ale takže to plen Tarik třeba. Ale je to docela silný, jako jo, ale to, je to strašně mana hungry. A jakoby Tarik... Tak Týrka 400 na... goldů, to je dá. Pravda, to je pravda. A tady asi neočekávám nic jiného než Kaizu pro Pioka, další jeho oblíbený pick. Samera už je nerfovaná, taková ta Kalista dvojice marksmanů, která se hraje, trojice teda, s tím, že Samera už prostě na tomhle peči není úplně vončo. Kalista v banu, tak ta poslední volba je na Let's Kaizu. Go. Hovorná Rek'Sai, byl velice agresivní pick pro výzka v jungli. To, co jsme od něho super nevídali, řekl, že Horno možná havruje čampy pro tě, kterým nedat hraje. Protože bych nečekal ani jeden z těchhle picků pro tým Sinners. Udyr. Udyr je otevřený, takže jo, proč bys hrál Zaka, proč bys hrál Rek'Sai, když prostě můžeš pěknout Udyr, který, Udyra, který umí úplně všechno. Jo. A mně se líbí, že DTG vzali tu Senu. Já osobně bych čekal tady i víc třeba Senu na first pick od Sinners pro Pioka. A nakonec teda větší preference na Rell. A jak DTG dokreslí tady tuhle dvojici picku. Scaling je tam výborný, na straně DTG teďka je otázka, jak tam dojít. Proč ne Hekarima? Je jasný, že Hekarim potřebuje mít nějakou linku kolem, které bude hrát, ale DTG blind pickuje toho Nara. A to je taky další, ten high priority champion v té LPL, v LCK. Já vím, že se tady o tom bavím často, ale on je to fakt potřeba zmínit při každém tom draftění, protože fakt jde vidět, že ty týmy už kolikrát z té Kaizy z first picku docela odešly a jdou pro toho Nara, jdou pro tu Rell, ty hrdinové, který můžeš blind picknout, protože, ale řekněme, špatný matchup pro Nara, krom Irelky, která jde do banu, a krom Jayce. Je tam jich pár nepříjemných Kennen, ale to je jo, takový, ale jako, že to uhraješ. Že je to jako dá se to uhrát, ale a nejsou to komfort champové. A to je taky pravda, hodně těch counterpicků do Nara jsou zkrátka picky, který hráči moc jako tradičně nehrajou. To paře a každý to nemá rade v svým poolu. Edbig, co jsme mohli vídat v Hitpoint Challengers na Narovi, tak tenhle pick mu opravdu sedí a měl tam výborný highlight za něj. Takže velká preference pro to získat komfort pro svého top lanera, to se mě líbí a celkově je to samozřejmě velice silný pick. Bany tady na Camille a Irelku, takže DTG jako největší hrozbu tomuhle Narovi vidí právě tyhle dva kary. Champy, který by tak mohl hrát, a co tady ven, taky mě to teďka napadlo, protože ta podle mě jako může být do Nara dost dobrá. A
je to něco, čeho bych se jako taky obával. A Garp to hraje. Jednou už ta Deven tady byla, tak už ne znovu. No, teď hledám junglera, který může Crazy běžet dopředu a je to Skarner. Další pick pro Cybonoxe. Dost nepříjemný hrdina, který může vlastně sem Impalem vytáhnout kohokoliv. Z týmu Sinners a nebo to bude Evelyn. Víme, že Cybonoxe nám ukázal i svýho Kayna. Klidně může přijít i last pick, něco jako v podobě Nocturna, což hodně rád pickoval třeba MLXG z Royal Never Give Up a pro mě to vždycky... To... Miss Click to nebo... To podle mě Miss... Pick, protože pick, tam produkce, to přišlo halo, protočený halo. Na poslední vteřinky. Je to ready. Za chvilku dozvíme. Je to fakt Ramus? Jestli to teda má být Ramus nebo ne, ale hele, pokud jsi udělal misspick, tak je to tvoje chyba. Je to, protože tam ono... fakt ty picky byly protočený úplně na poslední jako mili vteřinu. No nikdo takže nedožnul. Vypadalo to nikdo úplně, nedožnul. Ale když misspickneš, tak to není na doč, to je tvoje chyba. Když prostě čekáš moc dlouho. Můžeš říct, že ti nešlo piknout. Jo, jakoby, že ti to no, ale když to je ale... tvoje hloupost, tak máš smůlu, tak budeš dát Ramuse. A nebo je to nějaký no, secret pick? Ale tady přichází. Měl Cybonox ready. Malphite. Ale... A co vytáhne Ornn? Je tam Orianna k dispozici, což je jeden z jeho oblíbených picků. Je tam pořád Viktor, nebo o, tak tohle asi hra úplně nebude, ale Orianna se tady docela nabízí, je tam k tomu Malphite, tam silný teamfightící power. Ale potřebuješ AP poškození do toho Ramuse, takže já bych očekával klidně Azira. Tu arenu úplně v pohodě, control mage na midlane. A co tady vytáhne Omon jako svůj counter pick? A nebo bude to třeba ten Corki znovu a uvidíme Corki Azir matchup? Nevím, já furt se koukám na toho Ramuse. Já jsem zvědavej, co tohle z toho bude, co nám Cybernox přinese v té jungle, protože tohle poprvé co na Ramusovi uvidíme. A čím to bude doplněný, jestli nějaká silná jungle dvojka, Ramus... Nevím čím, s Ekem třeba, tam jako lůž. Odpověď do Katarina, OK. What was that? Let's go. Hele, ty jsi dneska chtěl Katarínu. A protože Dread tam dá, to dával hover. Ale what? Ramus a Katarína. Dark Tigers, jestli jsem říkal, že DTG můžou nějak porazit Sinners, tak je to s překvapivýma pickama. A proč máme je tam tady double rovnou smite? Dva. Proč je tam ten double smite? Aha. Dej to pryč, proč? Proč má, ono je to Starving Senna, s nějakým takovým čempionem, jako je Ramus a Cybonox. Let's go. To je ono, to je ono. To bude sranda. Jako, ale já už teď vím, že to bude super hra. Jako tohle je, hele, prostě legit, DTG buď budou 10-0 nebo 0-10. A to je úplně jasný, protože takhle většina vypadá jejich playstylu. A buď to dopadne tak, že brutálně vysnowballí, nebo je Sinners vystompujou. A mě zajímá, jak tady chce Omon hrát Katarínu a proč máme remakenutý lobby, to je něco, co mi úplně nelíbí. A já nemám tušení, co nás čeká, protože to má jakýkoliv rozbor draftu tady. Znamená, nevím. A oni to, ten draft, pokud vidím dobře, tak lívnuli Sinners, takže tam nebyl žádný misspick. A bylo to jenom DC od Garpa. Bude takže, Ramuse, Katarína. Takže týmový kompozice platí. Je to Taric v jungli, Ramus na botu se smitem, Katarína na midlane. Hele, opravdu jsme pořád na Mastercard Hitpoint Masters. Tohle není vaše solo queue. Opravdu tady pořád komentujeme největší prestižní českou ligu. A dva nejlepší týmy, kterými by klidně mohly být jak DTG, tak Sinners, postupují do European Masters. Není to chyba u vás, omylem jste si nezapli nějakýho streamera. Opravdu tady máme Ramuse a Katarínu. Tome. No ale já bych řekl, že DTG chcou, jak bych to řekl, dát takovou další nepříjemnou porážku proti Sinners, protože když jsi Sinners a jednou prohraješ proti DTG, byl tam Draven, byla tam Seraphine, byla tam Janna, tak jsi naštvaný, že jo? Prohrál proti DTG, jsi favorit a byly to takový opravný picky. No a kdybys po druhé prohrál proti DTG, když si pikli Ramuse a Katarínu a Taricka no, na funnel. To by teprv bylo hodně smutné být hráčem nebo kdokoliv z managementu Sinners, protože to, co nám tady DTG předvádí, tak jako já tomu klidně věřím, protože hele, jako predikce já pořád vůbec počkám. Nevím, jak to bude dohromady fungovat, ale když nám DTG poprvé vytáhli ty netradiční picky, tak to jako zafungovalo. Sinners s tím porazili, tak DTG se řekl, hele, tak já po druhé čekat. To taky vyjde. Já čekám. Ne, já dokud to neuvidím ve hře, tak pořád budu mít obrovský nejistoty, protože kluci v produkci se na nás ani nekouknuli a pořád je tady možnost, že něco takového může přijít, ale jo, jsou to DTG. A Cybonox je hráčem, který asi má rád to, že já vidím rád na junglerech Moonstone,
tak tam piknul Tarika. A na to se ten Moonstone docela vybízí, podle mě teda, nejsem si jistý, pořád tam možnost hrát, samozřejmě spoustu jiných itemů, ale pikne teď Cybonox Tarika a potvrdí nám tuhle tu kompozici. Já bych řekl, že to tam samozřejmě přijde, tam ten Rammus. A? Tak je to Rammus pro Cybonoxe, protože teďka už všichni pěknou pro už sebe. Svoje, ale... A Cybonox má najednou Exhaust. Já nevím. To je funnel, to je legit funnel strategie. Jakože, já vím, že jsem to jako tak trochu řekl, jo, že se bude hrát funnel. Ale já jsem to nemyslel vážně, protože ta strategie není podle mě zase tak silná. Funnel Katariny? Asi jo. Co? Máš Starving Senu a máš Tarika. Okay. To je něco, co ti Katarínu upíluje. A kolem čeho chceš hrát jako jinýho, než kolem Katariny? Jo, chceš hrát kolem Rammuse nebo kolem Tarika? Kolem čeho jinýho chceš hrát? Já bych to dal normálně, já bych hrál funnel do Katariny, ale jako kdo ví, jestli Katarina může nějak dobře clearovat jungle se svým junglerem a do toho ještě clearovat midlane. A na funnel bych si představil spíš nějaký hyper carryčko. Ale jako Cybonox... Jako Zayu Rakan se hrála, hrál se samozřejmě Mastery ve funnelu v solo queue, to jste určitě někdy potkali. Kartus, Master G, Zaya Rakan a... To je všechno. No, tohle je nejčastější. Jako nebo Kai'Sa se ještě hrál, Kai'Sa Brom. Kai'Sa, jo. A, hele, já se bojím, že Cybonox trošku nepochopil ty patch notes na 11.4 a zalekl se, že ty jungle nerfy jsou tak velký, že je jungle unplayable, ale všichni ostatní s tím nesouhlasí, jenom Cybonox, ne, samozřejmě, to je jenom vtip a mě zajímá, jak budou vypadat ty summonery a jak se ještě hráči rozloží, ty champy, protože tam přeskakuje scéna pro Jay Coolbyho, Vapode na Tarikovi. Tady VTG hrajou nějaký 8D šachy, protože... Jak to teda potočí nakonec, seď má Cybonox Tarika. My tady spřádáme teorie, ale počkáme do 20. vteřiny, až budou všechny piky loknutý pro své hráče. Ne, že by nám to dalo víc informací, protože i když budeme vědět, kdo koho bude hrát, tak pořád se nám musí trošku teprve odhalit až na samotným riftu, až uvidíme, kdo kam půjde a jaká vlastně bude ta strategie, ale 20. vteřina nám odbyla. Vypadá to, že Jacob bude hrát Ghost Senu, Vapore bude hrát Rammuse se smajtem a splashem. Na ten Ghost ještě bacha. Někdy ty summonery se... Nebo se někdy bugnou. Nebo se bugnou. A Cybonox má Tarika s Exhaustem, zatímco Omon hraje Katarínu. Dobře. To je funnel. A nebo bude hrát Cybonox supporta a Vapore půjde do jungle. Já nevím. já si nedokážu udělat další predikce, jak to bude. Ale pojďme asi rovnou do hry a tady Tome... Můžeme se povědět o draftu Sinners aspoň. Můžeme se povědět o draftu Sinners, to je pravda a predikce necháme asi na samotné hře. Za mě jediná predikce, jak ta hra bude vypadat, a jsou takový dvě. Buď to je 20-0 pro DTG nebo 0-20 pro DTG. Žádný jiný scénář a vyrovnanou hru tady nečekám. Buď to bude prostě přejezd z jedné nebo z druhé strany. A takhle je ta hra nadraftěná. A na druhé straně je tam Malphite, který je podle mě hodně klíčovým pickem proti Omonovi. Budou tam muset přijít fakt výborný. Ty Tarik Učka a ten Peel, aby prostě tohle z toho Omon mohl úplně jako sám clearovat a já jsem úplně jako v šoku. A tohle, až budeš dávat na YouTube, tak tam musíme dát do hvězdičku i emotivní, protože jo, tady nám hráči ukazujou absolutní parádu. V podobě hodně crazy hrdinů a hodně zajímavých playstylů nás tady čeká. Já pořád doufám trochu v ten funnel, ale jim bych si taky úplně nebyl jistý. Takže Tome, co nám řekneš aspoň o té kompozici týmu Sinners? Sinners docela klasika, když v podstatě neberu toho Malphita, který přišel jako odpověď na toho Nára. A no vlastně no, na tu Senu a to, že pak může zrušit i Katarinní účko, tak to může být sympatický. Ještě je to něco, na čem bych asi Garpa úplně nečekal. A zároveň díky tomu Malphitovi můžou si dnes rychle otevřít fight, aniž by DTG třeba mohli stihnout vykástit to tady kůčko. Takže to může být třeba jeden recept z úspěšných receptů na to, jak vyhrát teamfight. Prostě dnes Ornn na svým Azirovi, jeden za mě z jeho nejlepších šampionů, stejně jako Pio a Kai'Sa a Vasket na TLRL. Se tady krásně díváme do toho Dragon Pitu. Teď se nám odhalí, kdo kam teda půjde a jestli to bude ten funnel a nebo jestli to bude nějaká třeba úplně nová strategie, kterou nám tady DTG vymysleli. Zápas Dark Tigers proti Sinners. Sinners s úplnou klasičkou a DTG. Velký překvapení v draftu, ze kterých který je takový pátý přes devátý, my se jako
v tom snažíme zorientovat a úplně se nám to nedaří. Zatím tady DTG zkouší nějaký crazy level 1, protože jsou v pěti na botlane, ale Sinners jsou úplně na druhé straně mapy. No tak třeba teďka poběží oba týmy na revru, setkají se na medu a tam budeme mít 5v5 fight. Ale tady si oba týmy prostě vytvoří vizi v nepřátelské džungli a já poprosím teda kluky z produkce, aby nám prohodili hráče, protože Jacob hraje Marksmana, Ramus půjde do džungle a Tarik bude support. Jo. V tomhle jsem duelu, pokud to teda ještě takže znovu... Takže to nebude žádný funnel asi. Pokud to teda nějak crazy nepřehází, ježiši, ono to možná vyjde. On jde s nima i Garp. Yeah, a my půjdeme do 5v, ne, Edvik tady není, tohle je Edge, jdeme fightit. Prosím, my jdeme fightit, ale tohle je fight bez Edvika, sleduj to Vaskeda, který skočí dopředu, Vapore hned musí utíkat, tohle je first blood a já měním svoji predikci, Sinners stompnou tuhle stůru, protože tohle jim vyšlo na jedničku, berou hned dva killy, jeden na Vaskedovi, druhý na Viskovi a tohle je tragédie, tohle je to nejhorší, co se DTG mohlo stát. A Cybonox je teď sám ponechaný na botu, bez Jacoba. To se zvrtlo. Dva killy padají pro Sinners. Jeden pro Viska, jeden pro Vaskeda, tady uvidíme znovu. Ten level 1. Důležitý je, že Edbik ten teda je na top lane, takže Garpovi se tam spálilo pár minionů, ale ty killy, co pobrali Sinners, a to byli DDG, kteří tohle otevřeli. Ale nemyslím si, že mají nějak jako extra silný level 1. Jakože je tam ta Senna, která má ten plošný snare a je tam Tarik s tím Ečkem, ale Katarina na levelu 1 je docela jako k ničemu. A to stejný Ramus, a když je oproti tobě Rell, která má ten crashdown, je tam Udyr, je tam i ta Kai'Sa, která stakuje tu plazmu, tak tady si myslím, že ten level 1 je zkrátka trošku silnější pro Sinners. Pyok, hezky dodžuje ten Dazzle od Cybonoxe. To není ani Starving Senna, jo? To se taky trochu divím, že tady Jacob jde hrá toho Marksmana, ale přece jenom Senna je v Champion Poolu jak, a jak hráčů AD Carry, tak i hráčů na pozici supporta. A teďka Sinners získávají prioritu, zapušovávají DTG, takže my máme jenom takový lane swap a hodně zajímavou strategii kolem těch picků, který tady přichází Ghost, tedy na Senně, Cybonox, jungler, bude hrát Tarika Omon na Katarině. To je asi úplně ten matchup, který já chci sledovat ze všeho nejvíc. Takže Katarina Orno tady ve výborných tradech. To bylo clean, důležitý, když hráš proti Katarině, tak je, jako ono, to zní blbě, že se nějak můžeš vyhnout tomu poškození, co má ta Katarina, ale jo, když Katarina položí tu degru na zem, bacha, tam se vrátí Omdře, teďka, gang od Vapedo na midlane. No my jedeme, Omon skáče dopředu, ale tohle je dobrý, prosím, Vasket je nebezpečně blízko a nebezpečně blízko je Visek. Omon hned musí skákat do bezpečí a Vaporeo, tohle co stojí život. Další kill padá pro Sinners a tady to máme. No to bude asi 9-0, začínáme 3-0, ale jo, když se taková kompozice dostane pozadu, Ramus, to stejný Katarina, tak tíhle šampioni zkrátka pak nefungují úplně dobře. A i když Katarina ze solo queue je samozřejmě vyhlasná tím, že prostě běhá po mapě, sbírá killy a když prostě pokazíš linku za Katarinu, tak pak stejně najdeš někde random killy, tak tohle je competitive. A tady hraješ proti Sinners, týmu, který má stát nejvíc zkušeností. Další točka na midlane. Ale další kolo, tohle už by mohl být kill pro Omona, pokud to Orno nezvládne obehrát. Tady ještě padá Ignite a přichází Visek, takže Orno utíká, Orno kajtuje a Visek si jde pozbírat killy. Je tady Cybonox a Orno pořád přežívá, Vapore se pouští do Viska. Netrefený stun od Cybonoxa a Visek to otáčí do třech hráčů. Tohle bylo hodně agresivní od polského junglera, ale nakonec pořád je to on, kdo žije. Ale nachází Edbika, smajte si blue buff pro životy a my pokračujeme v téhle z té solo queue dál. Sleduj, ale Visek úplně nemá asi kam utíct, zůstane jeden slova kill. Si nakonec sebere Omon. Cybonox okay. Ještě 1v1 řeže Garpa. A se sem Tarikem supportem a najednou. Co z téhle z té hry stává crossmap play, ve kterém nakonec možná o něco úspěšnější stejně budou Sinners, protože Garp teď dostane stun, ale Jacob je odchycený. A tohle se ti stane, když necháš Sennu samotnou a tady ti 5 minut běhá po mapě. Jo. Cybonox ten, ale počkej, Cybonox dostává ještě docela dost damage, že? Máme si tam o tom fightit s tím blůčkem, nebo fightil s Garpem. Okej. Já nevím, co se tady na Riftu děje.
hráči kolem levelu 3, 4 tady běháme, zabijíme se a DTG se snaží vymyslet nějakou divočinu, nějak vyvíjí. Cinder z Míry, ale to se jim v žádném případě nedaří. Odno má 2.30 CS proti 14, Omon hledá nějaký další trade, Odno prostě zmáš na Ečko. Jo, 14 CS Katarina, to je taková ta ale, Katarina opravdu z toho Lokiu a tohle zase ale... Vapode se projel. Tohle si Vapode hodně takový, rychle takový, rozmyslí. Takový drive-by, až na to, že Vapode si nevyzvedl ten Hanol. Já jenom čekám, až na fanpage Taylora, kouče DTG, uvidíme zase nějaký rozbor, tak co nám řekne k téhle z té hře. takže vyzývám tímhle tím Taylora z Dark Tiger, samozřejmě zdravíme, ať nám něco pěkného napíše na svůj fanpage nebo kamkoliv a chci vidět jeho podrobnou analýzu draftu, když vlastně jeho tým si tohle se vybral úplně sám, samozřejmě jakoby DTG už svýho soupeře mají jasnýho, takže oni z titulu fakt můžou užít a zkusit jít pročíst, protože Sinners jsou jednoznačně lepším týmem a je to strašně sympatický pokus, ale jakoby zatím to úplně nevychází, je vidět, že se DTG snaží cokoliv najít, ale ten netradiční playstyle je možná až moc netradiční, třeba nás ale ještě překvapí v pozdějších fázích hry. Vysek s levelem 6, Vapore s levelem 3. Já mám strach o Vapore, on poslední 3 minuty co dělá, takže jenom běhá po mapě. Někdy se začne kutálet a zkusí třeba nějakou zabít, ale nikdy se mu to nepodařilo. Najednou tady máme Vapore, co má 20 CS. Dejnej na to play, no, ten je docela pro Erbika, ten má svůj nár, ne, nemá už svůj nár. Nemá svůj nár, ale má level 6, Garp nemá, takže možná kill? Padne solo kill. A Garp, top laner, který ho tady považujeme jako nejlepšího, tak je zatím topařem, který dostává solo kill, no to v každé hře. A jak od Kea, tak teď od Erbika. A samozřejmě Erbik zatím co říká, ale kluci, já jsem sice hráč z Akademky, já tady zabiju Garpa a dostanu se jako do těch předních českých týmů, tak jeho tým, tak Vapore s ním jako jezdí s tím Ramusem, říká, jo. No. Vapore mu zkrátka ty gangy úplně nevycházely zatím. Sinners vytvořili dost slušnou výhodu na botlane, nejenom že divili Jacoba, sebrali ten kill, ale zároveň dobrá práce s vlnou, znamenalo, že Jacob neměl úplně v klidu farmet. Za tu Senu, že aktuálně 2300 goldů je ten lead pro Sinners. Vysek 59 CS proti 24, to je docela krušné, když to vidím a koukám se na ten rozdíl, co je v té džungli. A jako jo, když si pěkneš Anamuse, tak co z jinýho ti zbývá, než prostě jezdit po linkách a zkoušet to kolem Sinners, ale ti se nenechali vyvést z míry, takže no, dobrá práce od nich. A i když hraješ proti netradičnímu junglerovi, tak tě můžou ty gangy překvapit, ale zatím si to Sinners zlídali na jedničku, hlavně Horno. A na základě té vší snahy, co se snažil Vapore vyvinout a urvat si nějaký ten kill pro sebe, tak ztratil strašně moc času. Nic nezískal, ale a chudák tenhle Ramus. Já mám pocit, že jediný překvapení, který tady Sinners mají z těch Ramus genků, je, že to vůbec zkouší znovu s tím levelem 4. Vysek má level 7 a absolutně dominuje v džungli. Teďka ještě vyhání Omona, který má alespoň 1-0-0. Samozřejmě Katarina většinou ztrácí na nějakou farmu, ale to je zase odkycenej Garp, ten používá své účko do bezpečí, ale je to další kill pro Omona. Takhle fiestička nám pokračuje, 3v2 tady přiskakuje Piok, který už chce říct téhle hře konec, nakonec Sinners ještě jdou pro další kill, Erbik ještě dobrá práce, hodně o to by mohlo vyjít, ne, nakonec přeagrováno na Viska, Piok si sebere double kill, ale pořád je to 2-0 Omon, pořád je to ta Katarina, která se nám začíná feedit a Garp umírá znovu. Pěkná práce od Erbika, uvidíme ten začátek, to je 1v1, Garp se snažil zapušovat tuhle vlnu, ale Erbik dostakoval Megu. Pustil se do Garpa společně s pomocí svého level 4 Ramuse. A že Garpa po dvě ještě dal Summon Force do bezpečí, umřel jako první, ale pak teďka DTG úplně neměli damage. Přeskočil tady Piok se svou Kaizou, všecko to pozbíral, když ještě málem ta věž zabila, nakonec se Piok dostal. A té věže Sinners ještě berou Heralda jako takový milej bonus. Takže další výhoda pro Sinners, další goldy do kasičky, 3000. Drak Herald, takže kontrola objektivů je výborná od téhle zkušené skvadry. Zatímco Orno, ten hraje hodně s respektem a jak jsem to ještě jednou chtěl dokončit, tak on moc pěkně zahrál ty trady, protože on se vyhýbá dobře těm díkám. Když on zkrátka vyhodí to své Qčko nebo dvojitý Včko, tak nechceš stát u té díky, aby zostal ten damage. Ten range to má dost velký, to bych řekl, že je jedna z těch hlavních věcí, co hráči
proč nadávají na Katarínu, že jako těžký se tomu vyhnout, ale Ornovi se to docela dařilo a hrajou docela pěkně proti tomu Lepiku. No, to rozhodně jo. A... já nevím, na co se tě mám ani zeptat v téhle hře, to je fakt strašně crazy. A uvidíme, jestli Omon zvládne, alespoň nabrat ty důležitý itemy, jestli tam přijde fakt to dobrý kombo s tou Dawning Shadows a s Cosmic... Radiance. Cosmic Radiance, děkuju. A nakonec to třeba Omon vyzbírá a dá se tady druhou pentu. Mastercard Hitpoint Masters první už samozřejmě má Deflock se svým Gálejem, takže taky docela netradiční hrdina. Ale co by to bylo za pentu, kdyby nám tady Omon vytáhl nějaký brutální outplay, zatím malého poaze Ordno směrem do svého týmu a Omon úplně nezvládne. Obérá sám tři hráče, Vapore musí utíkat se svým levelem 6 a s jeho Ramusem. Vasquez se tady úplně hraje s nepřátelským junglerem a Sinners chasují. Pyok se ani nebojí použít svůj Killer's Instinct dopředu. Cosmic Radiance použitá dost pozdě od Cybonoxa. Další dva killy padají pro Sinners. 8-3 Sinners tlačí dál na své oponenty. Tady DTG zkoušel něco vymyslet a no spíš to byl Sinners, co to sami necio, ale já. Je to hrozivý, protože hele, Omon ani nebyl nějak vytažený, Omon byl pod svou věží. A Ordno prostě pod tu vyskočil, vyhodil ho se svou Emperor's Divide. Takže vypadá to, že Omon ani pod svou věží není v bezpečí, což je hodně hrozivý pro Dark Tigers, protože Sinners, vyvolaný herald, padá midlane věž, další plejtíky, first pre goldy, Ordno bych řekl, že má už na svůj první mythic item, hned jak se vydá do báze, je to Liandris Engwish, ta typická volba, pro Azer hráče, Výsek, ten má téměř dvojnásob CS nepřátelského junglera, 3-0-4 Pyok a tahle Kaiza je hodně akcelerovaná. Pyok teďka taky půjde pro svůj první mythic item, ještě úplně nemá dost goldu, takže škoda pro něj. Je tam Kal a Doran's Blade, ale... že... a dokončený boty. Ale jako nikdo nemusí spěchat. A DTG se teď jdou pro draka. Takže uvidíme, jestli tohle to vyjde, je tady jenom Cybonox a jenom Jacob. Se na Starikem, co řežou draka, přichází Vasquez, uvidíme, jestli to zpatří. No, tohle je spatřený, DTG se musí stáhnout, opět sympatický pokus od Dark Tigers. Získat alespoň jeden objektiv na mapě, bohužel úplně nevychází a teď je to Vasquez s Pyokem, co můžou jít pro tohle Drakea. Tím Vasquez clearuje vizi a Synersti hrajou přesně tak, jak by si jich coach přál, počkají na junglera. Nevyvolávají nic crazy, jenom vlastně odpovídají na to, co se tady DTG přichystali a zatím bohužel ty odpovědi pro DTG jako prostě tam jsou a Sinners ví přesně, co mají dělat. Zpuští botlane, další ždíbání playtů pro Pyoka, aby se nabral další goldy a dostal se to nejdřív. Jsem první mythic itemu, zatímco Sinners berou i toho draka. Sinners zvládají úplně v pohodě brát dvě věci za raz a DTG na to nenachází žádnou proč. Vapore se kutálí za toho svého fullmetala Ramuse, půjde spíš po Pyokovi. No, tohle by mohl být velký shutdown, pokud tady Pyok umře, problém je, že neumře. Takže spál na Dawning Shadows a Vapore se musel otočit směrem do bezpečí. Dark Tigers jsou tady sice ve čtyřech lidech, ale tam není dost many, nejsou tu cooldowny, nejsou tam ani životy. A nakonec je to Ordno, co získává další push a prioritu na midlane. Teď už se ale rozjíždí Vapore. Chtěl by možná najít Orna, se mu ale úplně nepovede. DTG snaží něco trošku zoufale najít, protože jim teče do bot. Jim teče do bot hodně, tohle bych řekl, že je úplná potopa. A na tohle ti zkrátka boty nestačí ani nějaký pořádný gumáky. Protože 6 litrů v 15 minutě. To je prostě těžký, tady vidíme ty lídy na top lane. Musíme pochválit Edbika, protože z Bone Challengers. Tady přišel CS lead proti Garpovi, solo kill proti Garpovi a velice solidní hra od něj, ale zkrátka tahle divočina úplně nevychází. Ale Vapore tady na flashe na Orna, tomu to ale nevadí a zabije ho. Orno je killing spree. Co dodat? Sympatický pokus od Vaporeho, málem to vyšlo a teď je to Edbik, co chce další solo kill na Garpovi, ten musí utíkat, ale... ještě musí použít i svůj flash. Opět Edbik tady úřaduje a sleduje Omona, ten skáče dopředu. Ta Cosmic Radiance tady je a Dark Tiger získávají shutdown. DTG mají to, co tak nutně potřebovali. Problém je, že tady Vise, který celou dobu clearuje několik junglí a nejenom tu svoji. Pyok. A tady je Pio, který chce zkazit celou zábavu. Bere double kill, ale DTG sebrali ten důležitý kill, Tome. Sebrali ten shutdown, který má Jacob.
A to je něco, na co DTG teď můžou postavit celou hru a otočit to. Tak, konec vtípečku. Jaký vtípečky? Edvig málem solo killnul Garpa. Po druhé, padl shutdown. Tohle je výborný. Já vidím nahoře 30 300 goldů proti 22 400 goldů. Tak to vidíš špatně. Dark Tiger jsou tak pořád jsou v zápase. Brýle na to. Dobře. Tak už jo, je to lepší, že? Třeba to... Jo. Ale... A aspoň DTG... Podle době něco, co oni sami vymysleli, tak jim vyšlo, což je zpráva dobrá, jakože když vymýšlíš pořád nějaký play, on ti nevychází, tak když ti to konečně vyjde, tak jako to je fajn. Ale ten jeden shutdown, co z toho vzali, tak jako možná z toho máš dobrý pocit, ale... Já z toho vidím, že DTG mají konečně na čem postavit prostě dodu. Tak jo? Tady DTG začínají svůj comeback v téhle z té hře. Pojďme se na něho společně podívat. Jacob teď bere Vardu. Je velmi důležitý vyklírovat vizi, kterou tvůj nepřítel udělal do tvé jungle. A pode se teď rozjíždí, možná bude chtít najít další gang. Bohužel, teď není kde. Jestli na tomhle můžou DTG postavit turu, tak bych řekl, že oni staví nějaký domeček z bláta, zatímco Sinners se staví krásnou vilu. Za miliony, ale... Vapore čeká. Vapore čeká, najde Viska, který je o 3 levely víc, ale to nevadí. Vapore musí ujíždět pryč, má tady Omona, možná se pustí do 2v3, kterou by vyhráli, protože Omon je dost silný na své Katarině. Visek se rozbíjá dopředu a Omon by to měl začít roztáčet, jinak bude mít problém. Sleduj, teď přichází Orno, ale to je úplně jedno. Vapore nedává goldy, ale zachránil Omona. To je něco, co DTG může opět potěšit. No a neopiok by si chtěl ještě nabídnout. Není pro mě v range toho Clear Instinctu, takže hezky trfený Voidseeker. Nevadí, Edbyk celou dobu tlačí na top lane. Ještě jedna věž a bude moc ohrozit věž inhibitorovou. Je tady Cybonox, Garp si musí dávat bacha. Vidíme, jestli přijde dive, ale Sinners zatím pušují s Heraldem na botlane. Jacob se nechává odchytávat, tohle není dobrý, Jacob umírá a Orno tlačí se svým týmem, tady ale Omon, shutdown padá pro Vaporeho. Tohle je teď neskutečně silný Rammus, jenom ale je potřeba, to vypadalo. Je potřeba, aby si stihl nakoupit a zužitkovat tyhle si goldy. Sinners totiž zatím jdou pro finish, tohle je triple kill pro Pioka, přichází tady teleport. Teleport od Edbyka, ten to stíhá, uvidíme, jestli ještě Miracle Play. Tady přijde o top play na Dark Tigers. Ten ale nepřichází, Garp ho tady narve ultimátku a tahle hra skončila dřív než začala. Kdyby byla o 5 minut delší, věřím, že by to DTG zvládli. Bohužel 18 minut a to bylo v režii Sinners. No, jak jsi možná věřící Honza, já jsem nevěřící Tomáš, ale hele, nevím, co se stalo v tom draftu. A... Asi to nevyšlo. Hodně se to zvrtlo, MVP. MVP a... Podleně Orno jako hodně čistě. Orno, Visek, Pyok nebo jo. Basket, to je jedno. A hele, tady tuhle hru necháme na rozbor Ondrovi na Analyst Desk, protože co se týče našich solo queue, tak tam už takovýhle hry úplně nepotkáváme. Řekl bych, že Ondra právě k tomuhle draftu Ondra bude mít blíž, takže bude nějaký vědět, jak to vlastně funguje. A hele, doufám, že jste si užili tuhle hru. My se pomalu jistě přeoupneme do druhého kola, takže sledujte další 4 zápasy. Čeká nás i Sinners proti Esubě, což bude dost zajímavý duel, takže živě na Hitpoint.cz. Hello everyone, I'm Efi Shogs the Portre. I'm very excited to host MasterCard's Clicks of the Decade. We'll be joined by Freak, Raz, Froskuren, and Papa Smithy, ranking the top plays of the past 10 years of League of Legends esports. Deleted! The most disgusting ultimate to ever watch. For me, this is what literally made the name of Hunian International play. Make sure you follow at MasterCard Nexus on Twitter so you don't miss the first episode.